Honzo, to bylo moc hezký. Thank you.
Kolik jich tam je? No, to příchu? Lahoda? Ne. Jak nevím. Borůvka? Ne. Jak nevím. Broskev. To je broskev. Jo, počkej, já se podívám. To je zvíře. To nevím, co je, ale možná to může to být bobek od to zahod. Hele, paní, když to hodím na zem. Třeba je to bobek, ty. Není, je to nějaký brouk určitě. Ten kuličce. Je to housenka, co vypadá. A když to hodí. Podívej, tati. Tyhle fakt měla pravdu, no, ale ten brouk hrozně smrdí. Čuchni si k rukám. Tati, nevadí, že tam budou moje nohy? Na tý fotce? A tady se už nemůžu natáčet. Ne, ne, to čeho jsem. Já se podívám. To nic nejde vidět. Jú. Vidíš, a teď už musím to. Já tím teď si jí tak vidím.
Vidíš? Že tady je furt. Keramínko na čele, křesíka, kokejte. Tohle je to 18.9. Kdyby si je rozhodl čichůku odskočil. No, ale my nám to Hady, jak jsi měla? Hrnku. No, ne. Nebo pomeranč, nebo proskep, nebo jablko, nebo černý rybíš, nebo jahoda. Je to citron nebo broskev? No a tak to jsem měla pohledně. Jsem to bohužel rozpěl. Byl to citron i broskev.